Peugeot 208 Rally 4, auto je od Vinaříků, jede po dlouhé době uvozovky, po 8 letech, včera jsme se potkali, já jsem náhodou šel na pivo, oni šli určitě do dílny dělat nějaké věci na autě, to je život. Takže první okruh si neužil. Hodně známá a doslova žvoucí Honda Civic Type R. V tuto chvíli nám najíždí do vlastního kola Opel Corsa Rally 4 ze stáje Talaš. Racing, jedná se o Radka Novotného a Petru Kučerovou vůz Opel Corsa Rally 4. Končila a my...